špička. No. Není takhle. No. Špička. Jenom je udělaná jako fajfka, jako kopáč. Tam to budeme potřebovat. No. A když se budeme naklánět dopředu, tam půjdeme do kříže. No. Takže k levé noze, pravá ruka. Jde tam takhle. Nakloň se tam hrudníkem co nejvíce. No, no, někdo už má problémy teď. No, zkuste si zapamatovat tu stranu, na kterou jste šli teďka.